Vítejte ve Světlé nad Sázavou, konkrétně v ulici Sázavská. Ve druhém nadzemním podlaží tohoto třípatrového zděného domu pro vás mám byt 3+1 s velkou zasklenou loďí a prostornou garáží přímo v domě. Pojďme si ho prohlédnout. Pokud vás by zaujal a nechcete si nechat ujít příležitost jeho koupě, zavolejte mi a domluvíme se na prohlídce. Moje jméno je Pavel Korytko a budu se na vás těšit.